Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dneska tady mám pro vás historicky druhý díl otázek a odpovědí, který jsem kdysi slíbil, že v tom budu pokračovat, ale rok a půl uběhlo a tady máte druhý díl a jenom protože jsem nemocný, doma sedím a nemám co dělat tak trochu. No a tak jsem se rozhodl vyhlásit prostě takový druhý kolo otázek a odpovědí na Vovko a na cokoliv, co vás zajímá, abych tady tak nějak mohl povídat a dělat nějaký videa na YouTube, jelikož můj počítač je momentálně v Brně, já momentálně jsem v Ústí a prostě tak nějak nestíhám dělat úplně všechno, co bych chtěl dělat. A zase se mi nechce dělat úplně nic. Takže druhé video otázek odpovědí, jdeme na to. První otázku vezmu z toho roka půl starého videa od Patrika Megely a tady, co si myslíš o souboji Troll versus Garrosh? Bylo fér, že Troll použil kůzla? Abychom tohle nějaký způsobem mohli posoudit, tak musíme si nejdříve říct, co vlastně Magora je, tedy ten zápas, který mezi sebou vedli Garrosh a Troll. Podle knížek Shattering a Blood and Thunder jsou ty pravidla tedy následující. Každý účastník může mít jednu zbraň, tedy ať už je to štít nebo obouruční zbraň. A to, co je tady zajímavé, tak to, že magie není specifikována jako zbraň, tudíž není úplně jistý, jestli to je teda povolený nebo ne. Dále tu ještě máme takovou, řekněme, tradici o požehnání zbraně, což bylo použito v případě Kerna a Garrosha v knize Shattering právě. Ale to není až tak nutný. Dále jakékoliv brnění je zakázáno. A každý z účastníků musí mít aspoň jednoho svědka, že tedy bojuje nebo že se tady zúčastnil toho boje. Tradičně je to na život a na smrt, ale tohle se změnilo, když byl u moci troll, který to změnil, řekněme, na souboj, který nebude smrtelný. Tudíž, když si to nějak shrnem, tak o magii to posledně nic neříká a vzhledem k tomu, že to bylo několika použito, tak je to evidentně povoleno. Nebo tedy, jak se říká, co není zakázáno, je povoleno. Takže dá se říct, že troll v podstatě nepodváděl. Samozřejmě, dokud Blizzard nějakým způsobem zase neupřesní ty pravidla, nicméně si myslím, že když je troll zelený Ježíš, tak ho prostě nechá s tím projít a je to zkrátka v pořádku. Tudíž finální verdikt, troll evidentně nepodváděl, v pravidlech to zakázáno není, teda aspoň ta magie ne. V čem však oba ty pravidla porušili, tak to tady v tom, že ani jeden z nich posledně neměl svědky, teda pokud se nepočítá to, že jsme to měli jako cinematic, takže asi nějaký kameraman tam v podstatě bude. Ale, chápete, co tím myslím, prostě neměli svědky na ten jejich duel, takže v podstatě není pravoplatný jako Magora, což znamená, že pokud ten zápas vlastně nebyl, tak nemůžou ani nic porušit, tedy aspoň troll nemůže nic porušit, takže se dá říct, že troll v podstatě pořád neudělal nic špatného, ale ani v podstatě Garrosh, ale vlastně udělal špatně to, že neměl ani jednoho svědka. OK, nyní druhá otázka přijde ze skupiny Honza a Mordok Army od Surého Jana. Ten se ptá, je Anduin synem Jaina a Arthase? Ne. OK, jdeme dál. OK, další otázka je opět z mudločí skupiny, a to od Jany Chudáčkové. A ta se ptá, kdo by podle tebe vyhrál? Garrona nebo Lilian Vos? V tuhle chvíli, co tak nad tím přemýšlím, tak bych spíš řekl, že Lilian, už jen kvůli tomu, že její síla je taková ničivější a prostě na jedna v jedna by Garronu rozdrtila, zvlášť po tom, co jsme my Garroně sebrali její hlavní sílu, tedy hlavně Rogunky, a to její Degry Kingslayerky. Tím ale neříkám, že je Garrona prostě nějakým způsobem slabá, to rozhodně ne, pořád je to velmi schopná Rogunka a hodně dobrá asasínka. Nicméně si myslím, že není úplně tak stavěná na jedna v jedna souboje a prostě Lilian má na tohle trochu lepší moveset. Navíc když jsme viděli, co dokázala udělat v Tirisfallu, Skolomance a v dalších věcech. Prostě na čistou jedna v jedna situaci bych řekl, že by vyhrál rozhodně Lilian, ale dále záleželo by dále na to obecně na prostředí, protože Garrona je zase taková, že dokáže hodně překvapit nepřítele a že ho dokáže zabít tiše a hlavně rychle, což asi proti Lilian by úplně neplatilo, protože Lilian je sama schopná Rogunka a asi by si na ní dala pozor a potom by ji prostě rozdrtila. Další otázka opět ze skupiny a od Veriana Rinzaje. Ananas na pizzu? Ak ano, ako se chystáš na Fellflame, keď budeš za svoji volbu horeť v pekle? Všichni víme už z BFAčka, že prostě ananas na pizze snižuje staminu, takže proč bych si ho bral, že jo? Další otázka pochází tentokrát z mojí stránky z komentářů, a to od Adama Husára, a ten se ptá, dostaneme Vulpery jako Ally Trace? Sakra, já bych si přál, aby tam byli, hlavně kvůli tomu, že bychom dostali prostě alpaky jako mounty. Prostě, prosím Blizzarde, vyslyš moje prosby, dej nám Vulpery do hry. Ne, teď vážně, fakt bych prostě chtěl Vulpery do hry jako Ally Traces, protože prostě bych si za ně rád zahrál, mají prostě alpaky jako mounty, což prostě alpaka jako mount, což je úplně úžasná věc, a mají prostě i fretky jako pety, což prostě a ještě k tomu jsou to malý rostoviny lištičky, prostě kdo by to nechtěl hrát,
Nicméně zatím Blizzard nějakým způsobem žádný oficiální zprávy o tom nedal, ale jediný co víme je, že budou další Elite Races, to je zatím jediný co víme. Za sebe ale Aliance musela dostat něco řekněme na revanche, aby prostě byla nějaká rasa proti tomu. A tady bych řekl, že když už tady obecně Blizzard oznámil Mechagon, tedy na BlizzConu, tak by tady by mohli prostě Aliance dostat mechanický gnomy a horda Vulpery, to je podle mě úplně ideální stav, ne? Nicméně nechme teorie teoriím a jdeme dále. Tak, vezmeme si další otázku ze stránky, a to není od Samuela Suchánka, a tady ten se ptá, co víme o budoucích Night Warriors, aneb nočních elfech po rituálu v 8.1? Nechci tady nic spoilovat, ale jak to tak nějak říct, prostě si představte největšího pacifistu, představte si největšího pacifistu kolem sebe, který ho znáte. Tedy toho nejvíc klidního člověka si představte, opravdu, zkuste to. Tak, a teď si představte, že toho člověka opravdu naserete. A jep, to je Elune a i Night Warrior. V podstatě je to stělesnění nějakých, řekněme, Eluneního steku nebo něčeho takového, nevím, jak bych to teď úplně popsal, aniž bych to spoiloval. Takže nebudu spoilovat, počkejte si na 8.1, vychází v prosinci. Nyní tedy další otázka ze stránky od Daniela Jarlovského a ten se ptá, vysvětlí lidem, proč undeadi můžou být prísti? Prosím. Tak když tak pěkně prosí, tak mu to zodpovíme. Tady bych měl asi nejdřív v rychlosti nějak vysvětlit, co to je vlastně světlo a co je to void. Úplně stručně to prostě pořád je na mince, void je na jedné straně, světlo na druhé. Aby prostě ten daný caster se z toho neúplně nezešílal, tak musí tady být pořád rovnováha. Tedy pokud je to priest, tak by měl samozřejmě umět jak světlo, tak i trochu něco z toho shadow. Není s candidum. U těch samozřejmě víme, že jim svaté světlo prostě ubližuje, protože je to něco, co prostě není živé, tak jim to prostě ublíží. Nicméně, pořád jsou tu záznamy o tom, že je může světlo vyhýlit, pokud opravdu myslíme vážně, že tím světlem chceme healovat. Je to takový trošku zvláštní, well, ale takhle to prej podle Blizzardu je. Především u Forsakenu je tu několik kultů, který se zajímají o světlo i o stíny jako takové. Hlavně to světlo je tam z toho důvodu, protože samozřejmě to byli dřív lidé, kteří uctívali světlo a tak se prostě nechtějí vzdát svých tradic. Ale i když tam prostě jsou ty kulty, které uctívají ty stíny, tak i tam se učí, že je důležitá rovnováha, aby prostě ty undeadi z toho nezešílali. Protože i ta samotná magie, ta podstata toho voidu nebo toho shadow je může roztrhat. Takže dá se tak trochu říct, že prostě, že každý undead priest je tak trochu masochista, který sám sobě ubližuje proto, aby se stal silnějším. Prostě, bolest posiluje. Tak jo, vezmeme si další otázku z naší stránky a to není od Tobiáše z Volského. Ten se ptá, co bude dál s Bolvárem a Darionem. Tuhle tu teorii už jsem trochu rozebíral ve své teorii, kdo je teď vlastně Lich King a tam v podstatě, co se týče Bolvara, tak není úplně jistý, co s ním bude. Ale já doufám, že se rozhodně v BFAčku objeví, nebo teda aspoň doufám, že ho Blizzard nějakým způsobem obsadí. A Darion je v tuto chvíli prostě vůdce Four Horsemenů, což znamená teoreticky přímo pod Bolvarem. Tudíž pokud se něco dál bude s Bolvarem dít, tak rozhodně Darion bude takový první, který bude, řekněme, nějakým způsobem poslouchat jeho rozkazy. Sice Bolvar se tváří jako, že ne, že nebude zlej, ale no, nechme se asi překvapit do budoucna. OK, to by bylo toto video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a budu moc rád za každý like na videu a odběr na mém YouTube kanále. Doufám, že vám nevadí, že jsem takhle jen tak nějak na random tlachal bez scénáře, ale je to občas takový trochu uvolňující, prostě jenom tak odpovídat na otázky, jako kdyby byl na streamu, když už nestreamuju teď tak často, protože na to není úplně čas. A teď ani momentálně ani technika, ani energie, protože jsem v tuto chvíli nemocnej, prostě alergie je svině, ale tak to se dá dělat. Nicméně budu se snažit nějakým způsobem makat dál na svých videích, který jsem mi dál v plánu, a to ať už se jedná o trola, ať už se jedná o metalové reference nebo další věci, které mám v plánu, tak to musím nějak prostě zpracovat, akorát velp, teď na to prostě nebyla energie, no. Každopádně nechte svoje nějaké další případné otázky pod videem a uvidíme, jestli se třeba nerozhodnu tohle to udělat dál, třeba nějaký další video asi dřív než za 1,5 roku jako minule. Ale třeba za rok? Ne, uvidíme prostě. Nevím, jak se vám tento formát videí líbí spíše. Navrhněte když tak něco do komentářů, případně se tam ptejte. Odpovím vám rovnou nebo v případně na videu dalším. Nyní se s vámi loučím a přeji vám příjemný zbytek dne.